Čau lidi, tady, pokud byste chtěli vidět moji motorku, tak ji mám. Tady je děda babetu, měl jsem ji mít tady, ale škoda, není tady, je ještě v opravně. Tady je další dědová motorka, tady je Yamaha, akorát starý model. A tady by měla být moje. Tamhle je další, já mám strašně moc motorek děda. Ale hodně, tak já jim ukážu, tady otevřu. Tady má babetu, tady má motorku, tady motoriečku a ještě by měla mít jednu babetu. Tady je skúter. Ještě by měla mít jednu babetu. Tady by měla být. Tady vlastně ona je tam ta, kterou jsem jí ukazoval. Takže no nic. A Cesko, mějte se a zanechte tu like a odběr.